No, jako jasně, sedák. Jako sedák, no, no jasně, tady to byl takový prototyp skuteru, který se moc nechyt. Oni to udělali podle mě jakoby pro Ameriku hodně jako rekreační stroj, protože ty stojky jsou vratký a musíš na tom něco umět a balanc rovnováhu a tady s tím. A tady to vlastně vychází z koncepce, templovák ze sedáku. Tady to byl skuter, který se vyráběl už jako sedačka, oni použili ten spodek, na to vyrobili jenom jinou boudu a z toho jde ta sedačka sundat a můžeš to používat jako stojku. No, akorát problém je ten, že ono se to pořádně nechová ani jako sedák a ani jako stojka, tak se to prodávalo asi 2 roky a pak to ztratilo na popularitě. A... Halo, halo, platí ten začátek 15:30 přesně. Jo, takže ještě to nevíte. Jo, díky. Tak a obtočí ho. A co ještě skáče? Manky? A když to zapnutne do vody, to není žádný trik. Hele, to je, jmenuje se to submarin, ale ten trik byl... Ne, on ho nedělá, to je starý trik. To bylo ještě z doby, kdy jezdil Rick Roy a tady ta stará garda, jakoby kluci... Tak, takže to byly takový ty prvotní triky, protože co tenkrát, bez flipy se neskákali, to nikdo neuměl. Takže byly tady ty, ale dneska už to snad není ani bodovaný jakoby trik na závodech. Kluci, a ten takový to, jak vyjede a točí se takhle poda... Ne, to se točí takhle. Jo, tady to je barrel roll a takhle backflip. A takhle, jakoby podélná osa. Barrel roll. Tento pořad vám přináší Xerox. Dobré odpoledne všem fanouškům vodních skútrů. Vítejte v Davli, vítejte při Mezinárodním mistrovství České republiky ve vodních skútrech. Vítejte vpravdě u historického okamžiku, u prvního přímého přenosu, samozřejmě v televizi z této motoristické disciplíny. Společně se mnou tady sedí také odborník nad všechny odborníky, muž, který dříve závodil a dodneška ho vodní skútry živí, protože je prodává, půjčuje, samozřejmě také servisuje. To všechno je Roman Ernest. Dobrý den, Romane. Dobrý den. Já se ti zeptám, čekal jsi vůbec, že se dožiješ toho okamžiku, že z vodních skútrů budeš moci komentovat přímý přenos? Tak já jsem velký optimista, já jsem tomu teda věřil, ale nečekal jsem, že to přijde takhle brzo, jo? Protože si myslím, že vždycky dobrá věc se umí prosadit a svoje místo na tom světě najde a ty vodní skútry v podstatě, je to rekreace, je to sport, je to volná zábava, proč to nepodpořit? Samozřejmě zdravíme všechny diváky dvou televizí, na kterých se samozřejmě tenhle ten závod vysílá, to znamená diváky Sport 5 a Metropol TV. Vy se tady díváte na to úvodní defilé, to je záznam,
které tady proběhlo ve 14 hodin. Jinak ten program tady začal už v pátek, kdy se vlastně závodníci to tady všechno mohli vyzkoušet. Romane, ty jsi tady byl i v pátek, vlastně všechno to sledoval od začátku, takže zatím určitě velice povedené. Navíc vyšlo perfektní počasí, takže zatím si myslím, že to nemá chybu. I diváci se tady sešli, určitě paráda. Ano, super, já jsem říkal, počasí jak na objednávku, to nám dopřálo, diváci se přijeli podívat, ten závod za to stojí. Pořadatelé si s tím dali velkou práci, protože opravdu, jak můžou vidět diváci na té vodě, perfektní organizace, mola, všechno je krásně připravené a závody jsou opravdu napínavý, jsou tam vidět krásné boje. Navíc závod byl udělaný a přizpůsobený tak, aby si mohli svíst i neprofesionálové, to znamená lidi, kteří nejezdí tak často závody, kteří to mají jako fany, jako hobby, zábavu, takže bylo se na co dívat. Zatím tvůj nějaký nejlepší okamžik, který si tady zahlédl, nebo vůbec nejlepší závod, který si tady zatím viděl, protože v každé té kategorii se jedou dvě rozjížďky, samozřejmě k pravidlům, k trati, k tomu se všemu ještě dostaneme, protože nás čeká zhruba 120 minut přímého přenosu, takže jaký byl zatím ten nejlepší tvůj okamžik v tomhle závodě? No tak já jsem měl teďkon husí kůži z toho, že jsem dřív jezdil a zrovna jsem jezdil tu třídu, která jela teďkon naposledy, jak jsem koukal na ty dvou takty, tak tam se vlastně byl Petr Šimek s Mariem Lamem. Já znám jeho otce, s kterým jsem dřív jezdil závody, dneska je to mladý kluk 25 let a Petr Šimek, abych se k tomu vrátil, tak to je starší ročník 69, takže 43 let a bylo to neskutečný, protože Mario byl horkej favorit do tohohle závodu a nejel mu skútr, takže vystartoval na 9. pozici, ale uměl se prosadit vlastně až na první místo dokonce, takže jsem opravdu měl husí kůži a perfektní závod. No a nás tady čeká první závod, který uvidíme v přímém přenosu. Je to závod Junior Ski Stock, který by měl trvat 7 minut plus jedno kolo. A vidíte, že mezi závodníky je také jedna žena a to je Denisa Dražilová, která je 16 let, společně s ní v téhleté rozjížďce, která právě teď odstartovala, také Tomáš Havlín, Michal Nedvěd, Lukáš Nedvěd, to jsou dva bratři, jejich otec tady jezdí na freestylu. A vidíte, že ten start se úplně nepovedl hlavnímu favoritovi, kterým je Tomáš Havlín. Ten tady vyhrál suverénně tu první rozjížďku a měl podobné problémy také. To byl horší start, ale Tomáš Havlín skutečně je velký favorit této rozjížďky. Myslím si, že nebude pro něj problém zatím tu ztrátu, kterou nabral na začátku, dotáhnout. Tomáš Havlín je vyježděný jezdec, otec ho k tomu vede, už od malinka já ho znám, potkáváme se na několika závodech, jezdí trénovat do Německa. Otec je velice dobrý trenér, Tomáš je nadaný jezdec a myslím si, že je to velice horký želízko. I přes ten špatný start si myslím, že bude v první pozici. Ano, Tomáš Havlín i v té první rozjížďce, která se dnes už odjela, tak také musel stahovat takovouhle ztrátu. A tady máme problém, to je Denisa Dražilová, která tam skončila ve vodě, to je samozřejmě škoda, protože i jí patří samozřejmě pochvala za to, že jako žena, jako mladá dívka jde závodit mezi tyhle dravce na těchto rychlých skútrech. Určitě, určitě. A navíc není to vyježděná jeskyně, začíná s tím, dá se říct, že je to teprve v plenách, u ní to ježdění, ale nicméně to odhodlání má, určitě o ní uslyšíme ještě v dalších letech. Každopádně má určitě dobré vedení, protože její tatínek je prezidentem asociace České sportovní asociace vodních skútrů, takže tam samozřejmě podpora z rodiny je velká. No a tady vidíte, že Tomáš Havlín za malou chvíli bude atakovat první pozici. Ten průjezd těch zatáček v jeho podání je skutečně famózní a Tomáš Havlín v tuto chvíli už na prvním místě. Je to velký rozdíl, pokud to porovnáme, dostaneme se k tomu, že tohle je vlastně jeden druh těch vodních skútrů, takzvané stojky. Pokud to porovnáme s těmi sedáky, ty průjezdy kolem těch bojek jsou skutečně velký rozdíl. No ano, je to vlastně v podstatě ty věci, nebo ta stojka s tím sedákem mají společného jenom to, že se drží na vodě, ale ten průjezd tý zatáčky na té stojce hraje velká role vlastně přenášení váhy na tom stroji a i samozřejmě s kombinací řídítek, jo? Takže na tom sedáku v podstatě tam stačí zatočit řídítkama, nicméně se taky trošku naklánějí kluci, ale stojka je úplně o něčem jiném, protože stojka nemá tak dostatečný výtlak, to znamená, že když ten stroj nejede, tak se s váma potopí, ani vás neudrží na hladině, jo? Takže tam je vyloženě nutná kombinace, vidíte sami, že na bojkách, jak se jezdec vyklání, někdy někteří jezdci mají ve zvyku se třeba nártem kolem bojky opírat o vodu, vyndávat nohu ze skútru, ale tady zatím v této disciplíně
to nevidíme. Ale je to, dá se říct, hodně podobné, jako když sledujeme závody silničních motocyklů do těch zatáček, protože také vlastně je tam obrovský náklon. Tady znovu můžeme sledovat Denisu Draželou. Takže pokud já to sledu a můžu to porovnávat samozřejmě z laického hlediska, tak ty průjezdy těch zatáček, mě to připomíná skutečně závody silničních motocyklů tím, jak se naklánějí jezdci do těch zatáček. Navíc tam vidíme, že když se střídají vlastně ty zatáčky pravá a levá, tak tam dochází i k takovému přešlápnutí. Ano, ano, přenosu váhy, ano. Tomáš Havlín samozřejmě suverénně na prvním místě. Jak dopadla ta první rozjížďka dnes? Tomáš Havlín, jak už jsme říkali, suverénně vyhrál, získal 60 bodů. Na druhém místě byl Michal Nedvěd, ten získal 53 bodů, pak Lukáš Nedvěd 48 bodů a Denisa Draželová skončila čtvrtá 43 bodů. Musíme říct, že samozřejmě ten celkový výsledek těchto závodů, tak se sčítají vlastně body z těch dvou rozjížděk a je to vlastně všude stejný. Tomáš Havlín v tuto chvíli projíždí cílem a samozřejmě jasným vítězem této kategorie junior Skištok, protože jak už jste slyšeli, vyhrál i tu dopolední rozjížďku, takže plný bodový zisk, celkem 120 bodů. My bychom za malou chvíli měli vidět i na obrazovkách samozřejmě ten výsledek v grafickém provedení, ale Tomáš Havlín potvrdil, že byl největším favoritem a zasloužené vítězství určitě. Každopádně nebyl to pro něj jediný závod, který dnes on tady jede. Je mu pouze 15 let a uvidíme ho tady také v té kategorii Ski Open, to znamená mezi dospělými. Ano, on v podstatě se může přihlásit do jaké kategorie chce, když mu to dovolí samozřejmě technické parametry toho stroje, takže to znamená, abych to řekl laicky, tak se slabým strojem může do silnější kategorie, to problém není. Problém by byl, kdyby to měl naopak, kdyby to měl upravený a chtěl by jít do slabší kategorie, tak to by nešlo. Takže uvidíme ho i v dalším kole, budeme se na to těšit. Tomáš je velký bojovník, táta ho k tomu pěkně vede, jak jsem zmínil. A pro nás, kteří ho známe a sledujeme ho, tak nebylo ani velkým překvapením, že to vyhrál. Tam jste mohli vidět i Denisu Dražilovou už bez helmy. Samozřejmě jí patří velký dík za to, že se pustila do souboje s těmito dravci. Jinak Tomáš Havlín. Tomáš Havlín 15 let, Michal Nedvěd 13 let, Lukáš Nedvěd 15 let, Denisa Dražilová 16 let. Já se tě zeptám, kdy je vůbec dobré začínat jako mladý jezdec prostě s touto sportovní disciplínou? Tak samozřejmě hlavní předpoklad k tomu vůbec začít je, aby vás k tomu rodiče nebo ty děti rodiče vedli, protože samozřejmě bez téhle rodinný základny to dost dobře nejde, ale začínat v podstatě můžete kdykoliv. Začátek už na tom vodním skútru je, když si malý dítě posadíte před sebe a necháte mu na chvilku řídit řídítka, ale tak, aby to někam vedlo, aby s něj byl závodník, tak dá se už od 5 let, kdy se to dítě na tom udrží a v podstatě vy na to máte srdce mu to půjčit a víc ho k tomu. Takže čím dřív, tím líp. Zkrátka, někdo má pro něco vlohy od 5 let, někdo od 10, no. Každopádně skútry to v České republice nemají vůbec jednoduché o té nelehké situaci, protože vlastně se tady oficiálně nedá jezdit vůbec nikde. Nám teď něco poví právě prezident České sportovní asociace vodních skútrů Miroslav Dražil. Velký závody, které tady vznikly za účasti plno dobrovolníků a výborných jezdců. Když vezmeme Evropskou unii, tak jsme jediný stát, kde to je takto omezený a zakázaný. Nikde to není. Ty stroje splňují všechny normy, certifikace ohledně životního prostředí, prostě všeho. Bohužel tady je to zakázaný, tady si zajezdí pouze za peníze, že se někde zaplatí na dvou třetích místo, takže uděláme reklamu Německu, jezdí všichni do Německa. V podstatě Davle, jedna z mála městysů, nám vyšly naprosto stříc ve všem a je tady úžasná ta Davle tím starým davelským mostem, takže je tady výborný místo na dívání a koordinace s obcí bezvadná. Tak to byl Miroslav Dražil, no a před námi je start další kategorie, která se tak trochu vymyká, a to znamená freestyle, není to samozřejmě o závodění právě na té trati, která tady v Dublinu byla postavena, to znamená slalom mezi bojkami, je to samozřejmě jízda na té stojce speciálně upravené. Vy už sledujete prvního závodníka, kterým je Michal Pešout.
Michal Pešout, hned na úvod problémy. Ten freestyle, úplně jiná disciplína, dá se říct. Tak. Úplně něco jiného, než to, co jsme viděli před malou chvílí, to, čemu se říká hydrocross. Tohle je skutečně úplně něco jiného. Já si myslím, že to je především velká show pro diváky. Ano, jsou to v podstatě akrobatické prvky, které předvádějí jezdci na svých strojích, které mají zase jinak upravené, než jsme viděli na ten hydrocross. Když se podíváte na ty stroje, tak vám přijdou stejný. Jsou naprosto rozdílný, ať se to týká váhou, ať se to týká průběhem motoru, jízdou, stylem na tom skútru. Jo. Takže freestyle v podstatě je bodovaný, tam jednotlivé prvky dostávají od poroty body a podle toho se ty jezdci umisťují. Jo. U hydrocrossu je to samozřejmě závod o rychlosti. Samozřejmě musíme si říct něco o těch tricích, za které se získávají body. A samozřejmě asi ten nejlepší backflip, to znamená salto vzad, dělá se třeba samozřejmě u motokrosu, dělá se to také na sněžném skútru a tady je to také asi trik, za který se bere nejvíc bodů. Viděli jsme tady, možná, že to uvidíme v podání dalších dvou závodníků. Ano, tady právě byl backflip. Ale viděli jsme tady taky už v pátek vlastně hned tři backflipy za sebou. To je poměrně asi jeden z nejnáročnějších prvků. Ano, je to nejvíce bodovaný, jak jsi zmínil, nejvíce bodovaný trik. Samozřejmě čím víc těch backflipů, dneska se to jakoby tam posunulo nebo zdeformovalo, že ty backflipy jsou to top, to nejvíc. A já jenom, když se vrátím k těm backflipům, tak původní ta éra těch backflipů, kdy to vůbec začalo, tak ty první backflipy se skákaly za lodí, za vlnou od lodi. Dneska vlastně ty jezdci už si sami udělají vlnu, když budou diváci pozorně sledovat, tak uvidí, že buď to zakrouží si ten jezdec kolečko nebo osmičku a vrátí se vlastně na svoji vlnu, najde si tu největší vlnu, která mu vyhovuje a vlastně na ní točí pak toho backflipa. Tady sledujeme stále Michala Pešouta, jinak samozřejmě freestyle se tu jel i také dopoledne, nebo byla tady vlastně, dá se říct, ta první část této soutěže. Tam vyhrál Jaroslav Tyrner, to je největší hvězda českého freestylu, který samozřejmě získal také 60 bodů. Na druhém místě byl pak Robert Nedvěd, toho také dnes samozřejmě v přímém přenosu uvidíte, ten získal 53 bodů. No a Michal Pešout byl na třetí pozici, 48 bodů, jeho jízdu právě teď sledujete. Já jsem se právě vyptával Jaroslava Tyrnera, jinak muže, kterého znají všichni jako Jerryho, a ten říkal, že skutečně posun v této disciplíně je také velký, především proto, že se hrozně zvedl výkon těch strojů. Že dřív ty triky byly skutečně trochu jiné, protože nebyl takový výkon těch strojů. Tak začínalo se v podstatě, když tady tento sport začínal, tak začínalo se na sériových plovácích se sériovýma motorama. To znamenalo jenom decentní úpravy, tam byly sání a pumpy, takže ani nedovolovali ty stroje v podstatě tady tyhle triky. Ale tím, jak ten vývoj šel dopředu a přešlo se na karbonové plováky a vyšší výkony motorů, jiné zapalování, které umožní vlastně zrušit ten limiter těch otáček toho motoru, tak samozřejmě to dovolovalo i těm jezdcům, aby si na tom stroji mohli víc dovolit. Takže dneska už se právě můžeme dívat tady na ty parádičky, který kluci na tom umějí. Já bych jenom řekl Jerrymu, že to opravdu, ať si diváci nenechají ujít po tom vystoupení Jerryho, protože on samozřejmě těch úspěchů má hodně v historii, ale jeden, který je krásný, tak je, když odjel na mistrovství světa v thajského šampionátu, kde skončil třetí mezi profíkama. Takže opravdu je to člověk světový úrovně. Samozřejmě to by měl být vrchol této disciplíny. Tady sledujeme, jak už jsem před malou chvíli říkal, druhého v pořadí. A tím je Robert Nedvěd, otec dvou závodníků, které už jsme dnes viděli, to znamená Michala Nedvěda a Lukáše Nedvěda. A jejich táta tedy se dnes předvádí na freestylu. Jak jsi se ptal, Radku, kdy můžou děti začít? Začít se dá kdykoliv a končit, jak vidíme, se taky to nemá hranice, protože Robert ani před ním Michal Pešout nepatří nejmladším ročníkům, jsou to už starý pardálové, vyježděný, takže... Ale backflipy tam sází pořád. Ale backflipy tam sází pořád, no, takže spíš tam chybí takový ten střední proud, ten generační. Jinak... Když jsme zmiňovali Jaroslava Tyrnera alias Jerryho, tak samozřejmě musíme říct, že skutečně dvojnásobný bronzový medailista z mistrovství světa profesionálů ve freestylu v letech 2010-2011. No, a jak uvidíte, u něj skutečně je možné spatřit hned tři salta
za sebou. Už nám to tady předváděl v pátek a předváděl nám tady také i ta salta za tou vlnou za člunem pro pobavení diváků. To jsme tady také mohli v pátek sledovat. Jinak Jaroslav Tirner minulý týden zvítězil v závodě seriálu Alpe Adria Cup v Maďarsku. A když jsme tady hovořili o tom backflipu, tak dalším zajímavým kouskem je takzvaný barrel roll, který také jezdci zařazují velice často. Jinak každá ta jízda freestylisty trvá 2 minuty, říká se jí rutina. No. A je tam samozřejmě bodování od 1 do 10 bodů. Ano, teď jsme viděli třeba barrel, já také do toho vstoupím a barrel byl takovej otec nebo matka, vyberte si sami, backflipu. Takže tady to byl takovej nejvíc tenkrát skok, který se skákal před backflipem. Tak. Takže barrel roll, při kterém se ve vzduchu dělá se skútrem otočka o 360 stupňů, to by měl být tedy barrel roll a tohle samozřejmě bylo vystoupení druhého v pořadí v této disciplíně Roberta Nedvěda. Samozřejmě na ty oficiální výsledky asi ještě počkáme, ale jasným a velkým favoritem je muž, kterého budeme sledovat za pár minutek, který už je připravený na své stojce. V tuto chvíli Jaroslav Tirner alias Jerry už vyjíždí, zatímco vy ještě sledujete Roberta Nedvěda. Ten se samozřejmě loučí s diváky. Tak tady mají možnost sledovat, opravdu diváci světovou špičku, nemusí za ní cestovat nikam po evropských šampionátech a potom a vidíte sami Jerryho, že to je zkrátka i cirkusák dohromady, takže tomu opravdu srdce nechybí. Showman teď se nám představil tady před kamerou, která je vedle nás na komentátorském stanovišti a skutečně tu jeho jízdu si vychutnejte. Nebudeme do toho tolik mluvit, protože to důležité jsme skutečně řekli a vychutnávejte si jízdu třetího z mistrovství světa profesionálů. Je to skutečně velká paráda. Barrel roll, navíc skvěle doskočený, v zápětí backflip. Vidíte, že ta ztráta té energie na tom skútru pro ten další skok už nebyla byla veliká, takže už neměl tolik energie, ale doskočil to krásně ještě do plováku. Jo? To jsou nádherné věci. A je to tady, i když to třetí salto nebylo dotočené, ale já si myslím, že Jerry se o to ještě pokusí. A myslím, že to ještě dneska uvidíme, že se s tímhle nesmíří. Ale v pátek už jsme to viděli i v té první části, že Jerrymu se to povedlo, skutečně on to umí. Paraloro a tentokrát skočený jednou rukou. A já jsem si všimnul, že Jerry to dokáže i bez rukou. Skáče to i bez rukou, no uvidíme, jestli se k tomu odhodlá. Samozřejmě je důležité udělat si tu správnou vlnu, protože na té klidné hladině je to trochu něco jiného než na moři, ale když jsem se ptal Jerryho, tak on říkal, že ta klidná vodní hladina mu vyhovuje víc, než třeba kdyby měl přírodní vlny na moři. Určitě no, protože ty přírodní vlny jakoby tvoří rozbitou hladinu a nemůže si v nich pořádně vytvořit tu vlastní vlnu, kterou on potřebuje. Tak proto jakoby hladší vodu, protože on si na té hladké vodě udělá svoji. Také jsem se samozřejmě ptal na ty jeho triky, on říkal skutečně, že ten vývoj, jak jde nahoru, co se týče techniky, takže dnes, když za to trochu vezme, tak ho ten skuter doslova katapultuje směrem nahoru. Tak tohle bylo hodně vysoké. Hodně vysoký backflip. Samozřejmě určitě se hodnotí i ta výška skoku. Určitě. Čistota provedení, výška skoku a to zkrátka ta porota ohodnotí provedení, čistotu. Je vidět, že vlastně před tím trikem tam Jerry zapichuje nohy do takových držáků. Full holdy, ano. A jak důležité je to mít správně, jak se říká, ukotvené na nohou? No určitě hodně, protože kolikrát ten jezdec ten skúter drží jenom těma nohama, jo? Jsou tam skoky prováděný, nevím, jestli nám to Jerry dneska ukáže, jak už jsme zmínili, bez rukou.
kde v podstatě dopadává jenom do toho skútru. Navíc vám to rozšiřuje ten postoj v tom skútru, takže i stabilitu. Takže ty full holdy jsou hodně, hodně důležité u toho a dá se říct, že pořádný freestyle se ani bez toho nedá jezdit. Každopádně jeho jízda už skončila, teď tady vidíme samozřejmě představení všech tří závodníků freestylu. Samozřejmě Jerry, jinak svým jménem Jaroslav Tirner, by měl být vítězem tohoto freestylu, určitě nám ještě něco ukáže. I když tu svoji jízdu má za sebou, teď si udělal vlnu. Viděli jste, ano, bylo to bez rukou. Tak dokonce bez rukou. A teď se na to podívejte, krásně ve zpomalovačce. To je skutečně paráda, ano, bylo to bez rukou. To bylo skutečně skvělé, co teď předvedl Jaroslav Tirner a samozřejmě vítěz tohoto závodu ve freestylu. No a my si teď poslechneme krátký rozhovor, který jsme samozřejmě natočili ještě před tímto závodem s Michalem Pešoutem, vlastně nejstarším závodníkem, který v Evropě skáče ten backflip, takže si ho pojďme poslechnout. Ano. Na tom skútru člověk jezdí, jezdí ten hydrocross, tím každý začíná. Když už chytí nějakou stabilitu, tak ho začnou bavit na tom dělat nějaké blbosti. No a ty blbosti tak nějak vylepšuje, vylepšuje, pak zjistí, že má slabý motor, tak trošku se hrábne do motoru, pak prostě trošku se upraví s vejfukem, trošku něco, to pak se upraví trošku plovák, pak se upraví turbína. No a když člověk v tom nasype takových nějakých 800 tisíc, tak už to je docela dobrý skútr. Ale vidíš tady 15 let jako lidi, my to děláme intenzivně, teď to jezdíme jako show, nějakých 7 let, můžu říct, takhle v takové partě to jezdíme. A v podstatě to, co vy tady vidíte, tak je takový evropský unikát, že nikdo to tady v Čechách nedělá. Proto třeba pár kluků, co jezdí freestyle, a je to takový vožení, nějaký triky, tak nemá to vlastně srovnání. Tady vidíš evropský unikát. S tím teda já se ještě pochlubím, že jsem nejstarší člověk v Evropě, který udělá salto na skútru. Protože jeden je v Thajsku, jeden Thajec tady je o půl roku starší než já, jenže ten váží asi 40 kg z postelí, takže tam má trošku handicap. Každý, oni vypadají na první pohled hodně podobně, ale já si v podstatě nemůžu vzít kluků a jako oni si nemůžou vzít můj, máme to hodně vyladěný přímo na osobu. Co se týče, to jsou milimetry na řidítkách, milimetry na nohách, každý máme trošku jinak velký nohy a ty nohy jsou tam pasované do těch footholdů, takže to je všechno, je to pasované prostě na člověka, každý je úplně jiný. Oni hodně se hodnotí triky, jako ty, když to člověk v podstatě začíná freestyle tím, když ten skútr vůbec aspoň trošku vletí z vody. Jo. A jak to otočí člověk hlavou dolů, ať jako výkrutem, anebo jako backflipem, tak tím už to začíná být jakoby ta nejvyšší třída. A ty triky, co jste tam viděli u Jardy, on už to umí perfektně nakombinovat do sebe, že ty triky jsou kombinovaný a slučovaný s dalšíma trikama. Plus, teď se povoluje ruka, povoluje se noha a takovéhle věci. No já bych letos, můj nejoblíbenější trik, chtěl bych udělat salto na druhou stranu, jako jo, což ono, tady by to možná nikdo nepoznal, ale já ho už umím, ale nechtěl jsem to riskovat tady, že to ještě zmastím víc. Freestyle jako disciplína na závodech je nejbezpečnější disciplína. Většinou na freestylu se nic nestane nikomu. Protože člověk, co tam dělá ty triky, tak jako dělá to, co má na jistotu, nějakým způsobem třeba padne nebo už ví, co si může dovolit, ale ty skútry, když je blbě postavená dráha, což tady kluci postavili fakt hodně citlivě, ale třeba ty 400-konový sedáky, který to mydlej, tak jsme byli na mistrovství Evropy ve Vajtenegu, tak tam třikrát přiletěl vrtulník OMC a nakonec zrušili závod, když přiletěl po čtvrtý a bylo to jenom díky sedákům, protože ta trať byla postavená blbě, taky tam byly nějaký protesty, protože ty sedáky, jinak je to nebezpečný, jednak hodně ztráta materiálu, ty skútry se zničej a jinak fakt jako odnesli to hodně lidí, no asi 6 lidí odnesli jako do nemocnice. My závody už jezdíme minimálně, protože je to náročný na to, že se musí jet celý pohár a tam ty body. A nemá smysl jet třeba Maďarsko, nebo jet třeba Vajtenek, nebo nahoru do Belgie, což je docela trošku výlet, kde získá člověk pár bodů, ale nemůže stihnout další závody, protože my máme nějakou akci. Jako my takhle máme nabitý docela ten rok, že každý víkend máme nějakou akcičku nebo něco se řeší. Jako jo. Tady hlavně, tady jsme taky zrušili nějaké věci, ale chtěli jsme tady být, protože kluci to perfektně připravili. A je to právě, to se mi líbí na těch akcích, že to je hrozně otevřený. Nám se podařilo získat i povolení, což je unikát, aby jezdili děti, kteří jezdí pod dozorem a rozšiřuje se základna, aby lidi to bavilo, protože spoustu lidí to baví, ale nejsou ty možnosti, takže i tady maličkosti, že se přispělo k tomu, je super. No tak to byl Michal Pešout, po jeho rozhovoru dá se říct podle mého názoru o freestylu a víte zase o něco víc a Michal Pešout je jasným důkazem toho, že skutečně tenhle ten nádherný sport se dá dělat v každém věku. Tady výsledky juniora
Skistock, už jsme hovořili o tom, že jasně suverénním vítězem je Tomáš Havlín. Určitě v každém věku se dá začítat i na vodním skútru. 100% je to sport jako každý jiný, který patří k motorismu, tak jako motocross, tak tady to patří, k létu patří voda, k tomu vodě patří vodní skútry, takže je to takový nováček u nás na scéně, nebo relativně nováček pro diváky, ale je super, že se to vůbec takhle hnulo a že mají možnost diváci sledovat tyhle krásné závody. No a Tomáš Havlín, kterého jsme tam viděli na prvním místě v té tabulce, tak samozřejmě už jsme hovořili o tom, že zasáhne i do té další kategorie, což je kategorie Ski Open. Závod tady, nebo ta rozjížďka trvá 15 minut plus jedno kolo a Tomáš Havlín má číslo 37, spolu s ním v této rozjížďce také Josef Bohuslav s číslem 23, Gábor Sabo, to je Maďar s číslem 19, jinak CCD9 pak má Lukáš Binár, takže to je čtveřice těchto závodníků, kteří vyjeli do této druhé rozjížďky. Kategorie Ski Open, jak už jsem říkal, trvá 15 minut plus jedno kolo. Pojďme si říct něco k té trati. Dá se říct, je to takový standard, protože můžeme tady sledovat, ano, teď to můžeme vidět, že jezdci na startu vlastně vyjíždějí ze dvou startovacích boxů a vždycky jedna polovina jede ten žlutý split, točí se za tou žlutou bojkou a jede vlastně ten slalom kolem těch žlutých bojek, kdežto ta druhá polovina jede kolem těch červených. Obě trati jsou stejné, ano. A protože pak točí vlastně na tu červenou a zelenou bojku a vlastně tam se to vyrovnává, tam ten handicap, sjíždí, který má ta druhá skupina na startu. Takže jak z tvého pohledu vypadá ta trať, kterou stavěl Ivo Grman? Ano, Ivo Grman je velice zkušený jezdec, který zrovna jezdí tuhle kategorii, takže tratím rozumí, samozřejmě trať je postavená perfektně na ty možnosti, které nám umožňuje Vltava, protože musíme s přihlédnutím na tu vodní plochu pohled. Takže není velice široká, takže museli se sem vejít a ten split slouží k tomu, aby když ty jezdci vyjedou, i když tohle není moc obsazená třída, ale když těch skutrů je víc a vyjedou na tu první boj, kde by se točili všichni, tak by se pomlátili. Takže jsou rozdělený na dvě tratě, které jsou stejné. A tu první trať po startu si jede každý svou, kterou dostane vlastně při startu určenou. A až to další kolo už si může vybrat tu trať, která by mu mohla líp vyhovovat. Jo? Je důležitý u těch skutrů, v podstatě vidíte, všímáte se těch jezdců, že si hledají trať a není to až absolutně stejný třeba jako u motorek nebo u aut, že si hledají tu nejkratší, ale ty jezdci hledají nejkratší, nejrychlejší tu cestu a samozřejmě s přihlédnutím ještě na ty vlny, které jdou, ty boční vlny, které můžou vynášet z té ideální dráhy. Takže opravdu najít tu ideální stopu na tom skútru už chce nějaké zkušenosti a aby ten jezdec byl vyježděný a měl nějaké zkušenosti. Jinak na první pozici Gábor Sabo a skutrem Kawasaki, který v té první rozjíždce skončil na třetím místě, takže tady se bude hodně počítat. Zatím to tak vypadá, tedy pokud by závod samozřejmě takhle skončil, protože v té první rozjíždce, jak už jsem říkal, vyhrál Tomáš Havlín, který je v tuto chvíli až na třetím místě. Tam byly problémy. Na druhém místě jede Lukáš Binár, který měl problém, ztratil tam něco, takže v tuto chvíli na první pozici zcela jasně Gábor Sabo s číslem 19. Jinak samozřejmě máme teď chviličku čas, pojďme si říci, jak velký rozdíl skutečně v tom závodění těchto stojek a potom, co uvidíme těch skutrů, na kterých se sedí. Jak je to rozdílné, jak ty skutry jsou vratké, jaký je tam výkon, jaká je tam rychlost, jak se to dělí? No, už jsme to trošku zmiňovali v tom kole předtím. Já bych chtěl říct to, že ta stojka v podstatě vyžaduje velký balanc a rovnováhu. Není to skútr, který, jak už jsem zmiňoval v tom přenose předtím toho závodu, není to skútr, který by vás udržel vlastní váhu. Jo? To říká se tomu odborně, že to nemá výtlak. Ten skútr, pokud si na něj vlezete, tak funguje jako surfové prkno, potápí se a neudrží vás. Ten skútr je schopný udržet tu vaši hmotnost jenom při jízdě. To znamená, ta vratkost toho skútru vám umožňuje v zatáčkách velký náklon, jak vidíte na těch bojích, jak ho zařezávají, dávají závodníci na bojkách těžiště, co nejníže na toho skútra. To znamená, skoro se do toho posadí, vyhnou váhu z osy toho skútru a samozřejmě umocní to řízení ještě pohnutím řidítek. Takže je to kombinace ohýbání řidítek a přenášení váhy.
Než to na tom skútru, co uvidíme ještě později, tak na těch skútrech, co se sedí, tak tam v podstatě ten skútr vás unese, ten i když vám nejede, můžete na něm volně sedět. A tam je to podobné hodně motorce na sedacím skútru, tam v podstatě jenom bojujete s takovou tou vlastní odstředivou silou, takže automaticky dáváte protiváhu na bojkách na druhou stranu. Tady zrovna jak závodníci projíždějí kolem bojek, tak kdyby nastala situace, že jim ten skútr chcípne, tak budou plavat, ten skútr je neunese a vypadnou z toho třeba na stranu, což se na sedáku nestane. Je levnější závodění právě na téhle stojce, protože ten skútr v porovnání s tím sedákem vypadá skutečně takový jako mladší sourozenec, je menší. Jaké je to, co se týče financí, jaký je to rozdíl? Je to levnější závodění, je ta stojka? Ta disciplína je stejná. Je pravdou, že teda ty skútry sedací o trošku vycházejí víc, ale pokud člověk chce něco jezdit a věnovat se tomu a chce být na úrovni s tím strojem a vůbec s tou technikou a těma novinkama a servisem, tak to zhruba tak vychází na stejno s tím sedákem. Říkám o malinko, ty sedáky jsou finančně náročnější, o malinko, ale i tady u tohohle, pokud člověk chce držet nějakou jakoby evropskou úroveň a jezdit na ty závody po Evropě, tak samozřejmě je to taky finančně náročné. Co se týče, zeptám se přímo, protože ty vodní skutry prodáváš, když bych chtěl závodit, tady byla taky kategorie začátečníků, to znamená, že bych přišel do prodejny a chtěl bych závodit, chtěl bych si koupit skutr, kolik peněz na to budu potřebovat a kolik peněz potom stojí ty špičkové speciály právě v té kategorii, kterou uvidíme na závěr, té kategorii, které se říká Runabout GP, to jsou skutečně Formule 1, dá se říct, na vodní skutrech. Jak velký je v tom rozdíl? No, rozdíl v tom je veliký, protože člověk si nejdřív musí udělat takový žebříček hodnot a vlastně vůbec uvážit, na čem chce začínat. Dá se začínat na ojetém skutru a dá se začínat na novém skutru. Takže záleží, kolik má volných investicí do toho dát a v jakou třídu, jakou kategorii chce jezdit. Dá se říct, že viděli jsme tady třídu závodníků, kteří jezdili na skútrech o hodnotě 100 000 řádově, ale samozřejmě může to jít do milionů. Takže tam ten rozptyl je veliký, to je jak se závodním s autama, s motorkama, takže záleží, jakou třídu. Samozřejmě je dneska už je to tak udělané, že dají se koupit skútry už sériově vyrobený pro závody. Jo, že jsou to sériově vyrobený stroje, ale už jsou to, má to rysy a zkrátka úpravy už tam jsou od fabriky pro to, abyste s nima mohli jet rovnou na závody. A pak už je jenom na vás, jestli do toho budete přidávat něco navíc. Tam jsme viděli obrovské problémy, měl Lukáš Binár, ale zatím udržel tu druhou pozici. Na prvním místě naprosto suverénně jede Gábor Sabo s číslem 19. Ten za malou chvíli už dojede své soupeře možná, i když samozřejmě ještě je to skoro polovina tratě, ale on už zvolnil, protože ví, že je v čele s velkým náskokem. Lukáš Binár stále na druhé pozici a Tomáš Havlín se mu trochu přiblížil po tom jeho zaváhání, ale Lukáš Binár se stihl dát velice rychle a zpátky a na svůj skútr za řídítka a zatím hájí tedy a druhé místo. Tady aspoň vidíme ten rozdíl, nebo diváci vidí ten rozdíl mezi těma skútrama, co jsme viděli před chvilkou na ten freestyle, a vidíme ty hydrokrosové skútry. Oboje jsou to vlastně skútry v tom ranku té stojky, jak to nazýváme, protože ten jezdec na tom stojí, není tam ani žádná možnost nějaký sedačky. A viděli jste toho Jerryho, že ten nepoužívá takhle vysokou rychlost, ani ten skútr takhle rychle nejezdí, ale váhově je nižší. Tyto skútry zase naopak jsou váhově těžší a mají větší výkon motoru, co se týče jakoby do rychlosti. Takže dosahují vyšších rychlostí a naopak ta váha jim tady pomáhá tomu lepšímu přilnutí na hladinu. Jsme viděli, když Lukáš Binár se tam dostal do vody, tak jsme viděli, že se mávalo žlutými vlajkami. Je to podobné jako třeba při závodech Formule 1 a pokud je nějaké nebezpečí na trati, tak se mává žlutou vlajkou. A pokud je to nebezpečí velké, tak můžete v rukou traťových maršalů vidět vlajky červené a tím pádem je závod přerušený. No a když jezdci najíždějí do posledního kola, tak se mává bílou vlajkou. Je to velmi podobné, ano, aby se to nemíchalo, tak to značení je skoro stejné nebo stejné a diváci, jestli sledují pozorně trať, tak se možná ptají nebo jim zavádí myšlenka, k čemu slouží černá boje, jsme se nezmínili, vem si otázku, můžeš odpovědět. Černá boje samozřejmě může se stát, což se stává při těchto závodech, při těchto obrovských rychlostech, že jezdec mine bojku. Samozřejmě neobejde se to bez trestu, no a právě proto vidíme na vodě tu černou bojku. Výborně, máš domácí úkol jedničku.
To znamená, že nejsou tam žádné trestné body, ale jezdec, pokud mine tu bojku, kterou má normálně projet, tak pak musí objet tu černou boji, kterou vidíme vlastně těsně před těmi bílými boji, které vyznačují cíl závodu. Určitě v nějakých těch záběrech to je dobře vidět. Ivo Grman, hlavní rozhodčí, a také připravený odmávat poslední kolo tohoto závodu. Jak už jsem říkal na začátku, jelo se 15 minut plus jedno kolo. A je to standardní tenhle čas, nebo jak si to pořadatelé určují? Je to standardní ten čas, já chci jenom říct, že je to velice namáhavý fyzicky. To jsem se chtěl zeptat, protože 15 minut udržet tuhletu obrovskou rychlost. Diváci si to vůbec nedokáží představit tady to, ono už na těch skutrech, na kterých člověk sedí, tak už se dá říct, že se dá odpočívat oproti této disciplíně, protože tady celou dobu, co vlastně ten závodník ten stroj nastartuje a vyrazí na trať, tak se pere s kinetickou energií svého těla, dřepuje, postaví se, zatáčí, zkrátka je to neskutečně fyzicky namáhavé a hrozně trpí záda, jo. Neskutečně je to na záda, takže opravdu tyhle kluci, co jezdí, tak mají neuvěřitelnou fyzičku. Jinak Gábor Sabo najel do toho posledního kola, už mu bylo mávané bílou vlajkou, teď najel do posledního kola také Lukáš Binár, za malou chvíli do něj najedou také Tomáš Havlín a Josef Bohuslav. Ale Gábor Sabo tuhletu rozjíčku zvládl naprosto famózně. Tak tam to bude hodně vyrovnané, protože Tomáš Havlín vyhrál tu první rozjíčku. Gábor Sabo byl na třetím místě. Teď to vypadá, že si pozice prohodí. Ano, tady bych jenom zmínil, vidíte, že můžeme vidět na trati jak skutry čtyrtaktní, tak skutry dvoutaktní. Tady se misí zrovna kategorie, takže tady zrovna máme Tomáše Saba. No, Gábor Sabo jasným vítězem, Lukáš Binár na druhém místě číslem 39, jako třetí by měl do cíle dorazit s číslem 37 Tomáš Havlín, no a na čtvrté pozici pak Josef Bohuslav. Takže tady to bude hodně zajímavé. Tomáš Havlín právě teď projíždí cílem, no pro něj to určitě nebylo vůbec jednoduché, když vlastně jede ve dvou kategoriích. Ty jsi říkal, že je to strašně fyzicky náročné, dá se to vůbec zvládat? Tak takhle dvě kategorie za sebou hned. Zvládat se to dá samozřejmě, Tomáš Havlín je mladý kluk, který začíná, je ambiciozní, taťka ho k tomu vede, takže to je správný, takže hodně snese, ale samozřejmě jsou i světoví jezdci, kteří jezdí obě disciplíny, jezdí jak kategorii třeba sedačku, tak i stojku, takže i tak jsou fyzicky vyčerpaní.
závodníků. Číslo 24. Tomáš Pázler. Číslo 11. Filip Kessler. No a tady vidíte výsledky nakonec té kategorie Ski Open. Gábor Sabo 108 bodů, na druhém místě Tomáš Havlín také 108 bodů, takže to jsou dva nejlepší této kategorie, no a před námi je vrchol, dá se říct, tohohle mezinárodního mistrovství České republiky. Před námi je ta kategorie Runabout GP, jinak asi dá se říct, že tam byly vlastně smotané dvě kategorie dohromady, protože tady nebyl dostatek jezdců, takže tam byla vlastně dohromady začleněná kategorie Runabout Open a Runabout GP. A Runabout GP, to jsou úplně skutečně ty největší speciály, kdežto Runabout Open, to jsou sériové stroje upravené, takže je to trochu nakombinované. Pojďme si říci, jak dopadla první rozjíčka, tam vyhrál Georgi Kassa s číslem 5, to je největší favorit této rozjíčky. Druhý tam byl Aidner Reiner s číslem 4, pak je tam Slovák Mario Lamy, Georgi Kassa je Maďar, Aidner Reiner Němec, Mario Lamy, jak už jsem říkal, Slovák, pak další Slovák s číslem 35, Martin Predanoci, 24 má Tomáš Pázler, 11 Filip Kasselgruber a 35 Pavel Zeman. Co říci k téhleté kategorii, která skutečně, dá se říct, je považovaná za Formuli 1 mezi vodními skutry, především ta kategorie samozřejmě, jak už jsem říkal, Runabout GP. Samozřejmě pojďme se soustředit na ten start. Tak ještě předtím zaváděcí kolo. Ještě předtím zaváděcí kolo, takže máme přeci jenom chviličku čas na to říci si něco k téhleté kategorii, jak vlastně jsou ty skutry upravené nejvíc. Co já jsem se tady vyptával už v pátek vlastně v pedoku, tak především největší úpravy jsou na motoru. Samozřejmě tam se upravuje, u těch GPček se upravuje motor, to především, ale ty úpravy se můžou týkat i plováku. Na těch plovácích vlastně nemusí vycházet ze sériového, musí mít sériový vzhled, ale nemusí být vyrobeny ze stejného materiálu, to znamená, používají se kevlary, které... To znamená, největší úpravy je... Ano, já navážu, používají se kevlarové materiály, to znamená, aby ten skuter byl co nejvíce odlehčen, měl co nejvíce koní, motorové úpravy, řízení, vlastně ta výtoková tryska, ta, co pohání ten vodní skútr, tak to je vlastně součást toho vodního skútru, která přenáší tu energii do té vody z toho motoru, že jo? Protože motor, když bude mít hodně koní, ale nebude tam nějaká věc, která to dokáže přenést tu sílu, tak vám je to na prd. Takže v tomto případě jsou i turbíny upravované, vrtule jsou tam nesériové, které se nechávají se do toho dělat vrtule na zakázku. Vrtule vlastně ten skútr, někdo by mohl říct, že to má nějaký jet, to má nějakou pumpu, ale ta pumpa vlastně obsahuje vevnitř vrtuly, která pohání vlastně v uzavřeném tu kuse tu vodu ven. Takže ten stroj v podstatě na tom GPčku je postaven celý od šroubku až do konce a je to vždycky jenom tak, kam to koho finančně limituje, jako, takže tam to nemá hranice, tam kdo chce si tam dát, co chce, tak to může. Zaváděcím kole i ta druhá polovina startovního pole, která samozřejmě bude výjíždět po startu na tu červenou boji. Ještě se zeptám, kolik se tam dá narvat, jak se říká, koní? Ta do toho GPčka se dá narvat, co to povolí zkrátka ten motor, no? Takže tam to maximum 400-600 koní, že jo, McLuggage, takže to zkrátka, když to ten motor vydrží a udrží a jsou technici tak dobří, kteří to tam dokážou od řídících jednotek přes spalovací prostory a velký turba, všechny možné úpravy sladit tak, aby ten motor to vydržel ten závod, tak v podstatě to není limitující, to záleží potom na mechanicích. Bude to velký hukot na startu a z 0 na 100. Já jsem se samozřejmě ptal na tuhle tu informaci, protože mě to moc zajímalo. Údajně někde kolem 3 vteřin. 2,7 sekundy uvádějí, no, ale tak jestli to je pravda, nevím, ale určitě jakoby tyhle ty akcelerace to umí, no. To je skutečně jako Formule 1. Ještě se zeptám na maximální rychlost. A zkoušel třeba někdo vytvořit nějaký světový rekord, co se týče maximální rychlosti, a kolik se dá na tom jet, když tam třeba je těch 400 koní?
Hejte, já to já postavím to divákům do té roviny, aby to víc pochopili. Tady ta disciplína se jmenuje hydrokros. Hydrokros je v podstatě o tom, že ten jezdec jede na boji, na té boji vlastně se obtočí a pokračuje na další boji. To znamená, že na té boji, když to třeba divácky není tak zřetelné, on ubere a potřebuje vystřelit dál. Takže ta disciplína, která se jezdí třeba tu známe u moří nebo příbřežní plavba takzvaná, tak to je offshore, to se jede na, na dýlku. Jo. Takže tady u těchto skútrů ty rychlosti nejsou až tak podstatné, ty maximálky, ale jsou podstatné, aby se ten skútr dokázal sezbírat ve chvilce vlastně z nízké rychlosti do vysoké a vystřelit. Takže tady ty maximálky dosahují někde kolem 120 km v hodině. Tam jsou důležité akcelerace. Ano, i těch 120 se říká, že jestli projíždějí i tady před námi právě, když se řítí tady kolem těch bílých bojí tady na most. Všechno je připravené a k tomu startu téhleté nejprestižnější kategorie v té levé části startovního pole. A tři jezdci, vpravo také tři jezdci, bude to skutečně velký hukot. Takže se na to pojďme připravit a je odstartováno! Je odstartováno, ten začátek bude velice zajímavý. Samozřejmě na začátku výhodu mají ti, kteří točili do, té, do toho žlutého splitu. Ale teď se to bude vyrovnávat, samozřejmě tam, kde vidíte v tuto chvíli tu červenou a zelenou boji. Na prvním místě Aidner Reiner. Aidner Reiner, muž, který tady také vypomáhá jako traťový maršál a který si střihnul tuhletu kategorii. No a nabral obrovskou rychlost. Až za ním jede Georgi Kasa. Tak to vypadá. Reiner je velice zkušený závodník, já znám z Německa, jezdí na jezero na Lausitz trénovat. Ten opravdu nikomu nedá nic zadarmo, takže tenhle souboj bude opravdu, teda ten bude prsa na prsa. A já jenom trošku přenesu takovou tu atmosféru z toho skútra těm divákům k obrazovkám. Jako druhý jezdec, když visí za tím skútrem, za tím před ním, tak v podstatě on jede do mlhy, on jede, zkuste si jet s autem bez stěračů, vypnout si stěrače a když vám někdo bude stříkat vodu na přední okno, tak tady to vidí ten jezdec v té druhé pozici, takže opravdu vybojovat to místo před ním akord v téhle kategorii je neskutečný. Ale Georgi Kasa skutečně ukazuje, že to nechce vzdát, že mohli bychom se dočkat velice zajímavého souboje. Já jenom připomínám, že v té první rozjížďce vlastně tak, jak odstartovali, jestli tak dojeli, nebylo tam žádné předjíždění, ale teď bychom se mohli dočkat skutečně velice zajímavého souboje mezi těmito dvěma závodníky. Ty sám si jezdil tyhle ty sedáky, ano. Takže tobě je to skutečně hodně blízké, jak se ti líbí tohleto závodění těch Formuli 1 na vodním skutru v podání této dvojice. No já osobně s toho mám husí kůži, protože vím, že to je velice vyrovnaná dvojice a samozřejmě vždycky ten boj je zajímavý tím, když jsou oba soupeři vyrovnaní, když tam není jasný favorit. A opravdu teď Georgi Kasa, i přesto, že teda je nadaný, že to je titán v tomhle, tak nemá tu pozici jednoduchou už jenom o tom, že má před sebou rozrytou vodu a nevidí nic, takže v podstatě fyzická únava, všechno, všechny tady ty faktory hrajou do toho, aby vůbec mohl předjíždět někde a Reiner, ten mu to rozhodně nedá zadarmo. Teď jsme viděli, že Georgi Kasa si najel ten červený split a něco na tom viděl. Skutečně teď už se dotáhl, je těsně za Reinerem Aidnerem. Kdyby ty si jel tuhle tu trať, jaký by si vybíral ten split, protože, jak jsme říkali, oba dva by měli být stejné, ale ten nájezd je přece jenom trochu jiný. Ano, tak já bych v jeho kůži, kdybych byl v kůži Georgi Kasa, tak bych jezdil druhý split, protože samozřejmě jedu v uvozovkách na čistou vodu a nestříká mi nikdo do obličeje. Takže bych měl relativní šanci, že ho na další boj doženu, kde se sejdeme u toho, kde se split sjíždí a tam, že bychom si to mohli už dát na blízko třeba. Jo, ale vidíme sami, že opravdu ta jízda v tom závěsu je velice těžká a v kvalitách obou jezdců tady v tomhle případě je velice rozhodující start. A samozřejmě oba už se přibližují k těm pomalejším soupeřům, i to bude velice zajímavé, až je budou předjíždět a mít, tam se určitě dají nahnat cenné sekundy a samozřejmě dají se tam i ztratit. Ano, to samozřejmě vidíte sami, že v tomto sportu, jako v každém motoristickém sportu, ještě musí rozhodovat spolehlivost strojů. Takže samozřejmě já ještě v dobách, když se vrátím myšlenkově do toho závodu, tak jsem prosil v myšlenkách, aby mi to nechcíplo, když jsem byl v dobré pozici, takže... Ale teď Reiner Aidner zvolil ten červený split a to byla špatná volba, protože Georgi Kasa se dostává na první místo.
Tak Georgi Kasa už ho tam máme, jako ve všech závodech předtím. Nás zde překvapil a myslím si, že toto pořadí už bude cílové. Georgi Kasa teď, myslím si, že zvolil lepší strategii. Rainer Aidner tam viděl, že má před sebou pomalejšího závodníka. Nechtěl jet právě do toho žlutého splitu. Nechtěl jet za ním, protože tam ta vodní hladina byla rozbitá. Zvolil ten červený split, ale to byla špatná volba. Byla to špatná volba, ano. Je to, jak jsme už předtím se zmínili, je to o taktice, o tom najít si opravdu dobrou dráhu, rychlou dráhu a čistou vodu. No. Takže těch faktorů tady je vícero. No. Bohužel, Rainer na tomhle prodělal, budeme mu držet palce, ale myslím si, že tady to už bude finálový, pokud Giorgio to vydrží a jeho stroj to vydrží do konce, tak myslím si, že to pořadí se nebude měnit. Zajímavé je, že oba dva mají takový, mají rozdílný posed na tom skútru, zatímco Giorgi Kasa má jednu nohu vepředu, druhou vzadu, tak Rainer Aidner má obě dvě nohy vedle sebe. To je, dá se říct, styl. Je to styl, je to, jak to každému vyhovuje, je to podle výšky těla, váhy těla. Samozřejmě vždycky ty nižší jezdci, menší, jsou na tom ve výhodě, je to jako u žokejů třeba, u závodů z koni, tak tady je to stejný, tady v podstatě ten jezdec, když má, je menšího vzrůstu, tak má na tom lepší pozici. Giorgi Kasa teď už suverénně na první pozici, tady sledujete Rainera Aidnera. Teď to moc vidět není, ale vidíte skutečně, tady si můžete představit to, co říkal Roman, že když jedete na druhém místě, tak toho skutečně moc vidět není. Ještě bychom se měli zmínit o tom, co je vlastně povinná výbava, co jezdci musí mít, když vlastně jedou na závody. Viděl jsem tady speciální boty, samozřejmě ten pederní nebo páteřní ochrana, vesta je tam, helma je tam, jak to je s brýlemi, s rukavicemi a tak dále, to nechám na tebe, protože každý to má trochu jinak. Ano, rukavice povinné nejsou, rukavice jestli používají proto, aby jim neklouzalo, protože rukavice mají protiskluzovou strukturu, aby jim neklouzaly ruce po řídítkách a potom, takže ty se spíše více méně používají proto, aby to umožnilo větší komfort tomu řidiči, tomu závodníku. Samozřejmě holení chrániče jsou povinné, helma je povinná, bez brýlí to taky nejde, takže víceméně všechny ty ochranné páteřák na záda, samozřejmě nutnost, takže bez těchto věcí se v podstatě nedá jezdit. Musíme si uvědomit, že ten jezdec řídí vodní skútr hmotnosti kolem 300-400 kg, sami mají hmotnost kolem 100 kg, takže ta kinetická energie a ten náraz by mohl být opravdu tak drtivý, že tady jsme viděli krásný průjezd kolem černé boje. No, tam bylo, tuším, že zaváhání u jedné bojky, takže Giorgi Kasa musel projet okolo té černé bojky a musel si odpíkat ten trest, každopádně pořád na první pozici. Myslím si, že už si to nenechá ujít, jak už jsem říkal, vyhráli tu první rozličku, takže si jede pro celkové vítězství, pokud samozřejmě neudělá nějakou výraznou chybu. Rainer Aidner na druhém místě. Na třetím místě pak Mario Lamy. Slovák, který také se hodně vlastně zajímá o vodní skutry, ladí je právě motory, množí si k němu dávají ladit motory, vlastně celé ty skutry. Otec ho k tomu ved, já jsem znal, jak jsme tak se zmiňovali, jeho otce, který ho k tomu přivedl, já znám Mária jako malého chlapce, který chodil v vodě a tátovi pomáhat s vodním skutrem, takže ten to tam má v rodině daný. Je tady také vidět, že tím, jak tady není velký prostor na to postavit trať, tak ta vodní hladina je skutečně velice rozbitá, protože ty vlny se okamžitě od břehu vrací zpátky. Já jsem tady v pátek zaregistroval, že pokud se vlastně spolila ta vlna, která se odrážela zpátky od břehu, tak tím, jak to bylo rozbité, tak někteří měli obrovské problémy, protože vlastně na té vlně nevíte, co to s vámi udělá. Někteří tam skutečně letali z jedné strany na druhou a měli velké problémy to ukorigovat. Ano, přesně jak jsme zmiňovali. Je to o té zkušenosti toho jezdce, aby si našel tu správnou tráť a tu vlnu projel dobře, protože nejvíce ta voda bývá rozbitá vždycky v té druhé pozici na té bojce a tam opravdu vznikají takové dělíky a vlny, které vás můžou až vyndat z toho skutru ven, takže... Už jsme se bavili o těch pomůckách, ještě se zeptám, jsou to všechno speciální pomůcky na vodní skutry nebo třeba jsou to věci, které se používají normálně na motocross?
Dá se samozřejmě použít věci, které se používají na motocross, ale jsou firmy, které to vyrábějí přímo za tímhle účelem těch vodních sportů na ty vodní skutry, takže může si člověk koupit jak motocrossové záležitosti, protože je to de facto to samý, anebo si může koupit přesně určený pro tenhle sport. Tam se to jenom liší jakoby v těch materiálech, které lépe stnou a pak to neplesniví různě a nerozpadá se to tou vodou, takže je to určený na tu vodu. Dá se koupit to i to, ale funguje. Romane, když to tady sleduju, mně to přijde jako velice zajímavá podívaná. Dá se tím uživit? Jsou jezdci na světě, kteří se tím živí? Ano, jsou, jasně. McLuggage, jo, zmíněný, který jezdí světový pohár, dříve třeba ve freestylu Rick Roy. To jsou vlastně závodníci, kteří jezdili pro týmy, dostávali dotace, měli sponzory svý, takže jednak za ty vítězství v tom světě mají nějaký penízky, mají od sponzorů penízky, pak samozřejmě mají svoje produkty, začali postupem času a svoje i třeba školy, takže samozřejmě potom se to vyvine jako všechno někam do nějakého směru, takže dá se tím i živit. Pokud ten člověk se tomu chce věnovat na té úrovni, jde se s tím uživit, dá se s tím uživit. A vidíme tady hned několik skutrů, co se týče typu, nebo ne typu, ale značky. Ano. Chtěl jsem se zeptat, jak je to tady u vodních skutrů, je to také selektované jako třeba v silničních motorkách, kde vládnou japonské stroje Honda, Yamaha. Je to samé u vodních skutrů, je tam nějaká značka, která je dominantní, která skutečně, když si ten skutr koupíte, tak no, máte jistotu, že ten skutr je nejlepší? No, tak samozřejmě v tomhle tom směru nejvíc vyvíjí a ten vývoj nejvíc dopředu jde značka Sea-Doo. Tak ta je světoznámá, v podstatě teďkon světový závodník McLuggage, jak už jsem zmiňoval, tak ten přišel z Kawasaki na Sea-Doo a jenomže je to, říkám, znova opakuju, ta třída, kde už to není o sériovém stavu, ale spíš o těch úpravách a o tom, ale je pravdou, že Sea-Doo jde takovým tím tempem dopředu, který vyvíjí motory a všechny ty záležitosti kolem vodních skutrů, přímo do toho vodního skutru. Nepoužívá třeba agregáty, které se osazují do motorek a do jiných věcí, takže má vyloženě vyvíjí tu věc pro ten daný účel. Vodní skutry se objevily někdy v 60. letech a v té druhé polovině 60. let, co jsem se dočetl, když jsem si dělal přípravu. Jak vlastně jde ten vývoj v současné době? Samozřejmě asi velkým zlomem byl příchod 4 taktů. A jak se to dál vyvíjí? Jak vůbec ta disciplína během té historie, jak postoupila? No, tak ty 4 takty samozřejmě ty udělali revoluci ve vodních skutrech, protože dříve se šlo takovou tou pěšinou těch 2 taktů, ten motorek byl malinký, byl slabý. Ty výrobci si to tenkrát tady tu záležitost ošahávali, nevěděli taky pořádně, takže ty skutry neměly dostatečný výtlak a stávalo se to, že ve 2 osobách, když se sedlo na vodní skutr, tak se zvrhl. Dneska ty motory jsou daleko větší, jsou samozřejmě předepsané nějaké normy Evropské unie pro výrobu plavidel, takže samozřejmě jsme se mohli všimnout, že od těch dřívějších let ty skutry trošku narostly, co se týče do velikosti, ale zase samozřejmě to přineslo takovou větší stránku bezpečí. A navíc určitě jsou ohleduplnější k životním prostředí. No, samozřejmě jsou šetrný k životnímu prostředí, protože je to vlastně motor, který je bezstrátového mazání, to znamená, žádný olej nejde do přírody, jsou do toho používány speciální oleje a za zmínku určitě stojí, že i jako vodní skutr, jako jediné plavidlo vůbec vyráběné na světě, tak je dneska už vybaveno i inteligentní brzdou. Jo? Takže je to plavidlo, které je osazené brzdou a jde na něm zastavit. Nejsou všechny, říkám, je to novinka teďkon, takže závodníci tohle nepoužívají, třeba na závodním stroji nenajdete brzdu, ale pro rekreační účely se dá koupit i takovýto skutr. No. Tak zajímavá věc, pokud si koupíte vodní skutr a bojíte se, že nezastavíte, tak dnes už zastavíte. Ještě jedna zajímavá věc určitě, která bude diváky zajímat, a to je, když tady vidíme ty obrovské rychlosti, jak to tady pod námi lítá. Jaká je spotřeba, kolik se do toho musí lít paliva? Uváděná spotřeba výrobcem, co je u těchto strojů, u těch 15-stovek, já jenom za zmínku třeba zabřednu trošku jenom do toho technického, do té technické věci. Většina těch strojů je obsah 1500, jsou přeplňované kompresorem a výrobce tam udává spotřebu něco kolem, v plném výkonu asi kolem 70 litrů na hodinu. Jinak, jestli se blíží k tomu okamžiku, kdy se dostanou do posledního kola, na prvním místě stále neohroženě Georgi Casa s číslem 5, muž, který vyhrál i tu první rozjížďku, takže si jede zatím pro celkové vítězství. Teď mu je máváno do posledního kola, vidíte bílý praporek,
Georgi Kasa si samozřejmě to své poslední kolo určitě pořádně užije, protože má velký náskok a jde si pro vítězství. A tady v tomto závodě mezinárodní mistrovství České republiky ve vodních skutrech, jinak také Xerox Jet Race and Ski Double 2012. Je to čtvrtý ročník tohoto závodu. Pořadatelé uvažují, že by v budoucnu chtěli pořádat tyhle závody hned dvakrát v sezóně a uvažuje se také o přesunu blíž k Praze, někam k Vyšehradu, kam by samozřejmě mohlo přijít více diváků, protože má to velikánskou atraktivitu tyhle závody. Ano, chybělo nám to tady na té vodní scéně, ano, je to krásný doplněk, lidé se aspoň můžou seznámit v podstatě s provozováním vodních skútrů, s tím, jak se jezdí, a vidíte sami, že když se dají věcem pravidla, že fungují a může z toho být krásný závod, ano. A výborné sobotní odpoledne. Georgi Kasa se stává vítězem téhleté nejprestižnější kategorie naprosto suverénně a vyhrává i druhou rozjížďku. Pětinásobný maďarský mistr Georgi Kasa. Hlavně ten začátek tohoto závodu byl skvělý, kdy tam mezi sebou bojovali právě Georgi Kasa a Aidner Reiner. Pak samozřejmě, jak už se to ustálilo, tak už jestli dojeli tak, ale ten závod na začátku, především v těch nějakých prvních třech, čtyřech, možná pěti kolech, byl skutečně velice zajímavý. A rozhodně tenhle ten závod, který jsme stihli v tom přímém přenosu, byl mnohem lepší než ta první rozjížďka, kde, jak už jsem říkal, tak jak jestli odstartovali, tak dojeli do cíle. Takže samozřejmě budeme čekat na ty oficiální výsledky, kde by mělo být potvrzení toho, že Georgi Kasa vyhraje tuhletu nejprestižnější disciplínu Runabout GP, to znamená závod těch sedáků, těch nejsilnějších sedáků. Tady si ještě jednou můžete prohlédnout start tohoto závodu. Tam měl vynikající start právě Rainer Aidner, dvojnásobný německý mistr, který najížděl do toho žlutého splitu. Točil tedy o něco dřív než Georgi Kasa, pak se samozřejmě závodníci, jak už jsem říkal, sjíždějí u té kombinace bojek červená-zelená. Tam ještě držel. Reiner několik kol vydělával na své pozici ze startu a je vidět, že Georgi Kasa, opravdu zkušený harcovník, tak vyčkával a čekal si na chybu, kterou udělá. Celou dobu určitě od toho startu to nosil v hlavě a nepouštěl se ho a čekal jenom na chybičku. No a tady si můžete prohlédnout, jak to vypadá, když jezdec má umístěnou kameru přímo na své helmě a samozřejmě také na skútru, tohle je dvojzáběr. Takže teď si můžete tu trať tady v Davli projet i s jedním z jezdců a je to skutečně fofr. Tohle jsou nádherné záběry, které můžete vidět v tomhle přímém přenosu. Tady můžeme vidět přesně, že jsme daleko za předcházejícím jezdcem. Já koukám, že to je ještě třída, protože tady poznávám skutra, který patří do rekreační třídy. Je to jakový vejkový speciál, spíš natáhání lyžaře. Tak proto aspoň z těchto záběrů něco vidíme a něco máme, protože bej tohle třída GP, tak bychom viděli jenom mlhu. Teď jezdci vlastně se blíží a k tomu cíli. To je ta část trati. Krásně vidíme tady na pravé ruce, jak ovládá plyn jezdec, že opravdu si přibržuje, ubírá rychlost jenom plynem, takže veškerá ta korigace, ta rychlost toho skutru se dá ovládat jenom plynem. Tam nic jiného není, žádná brzda, nic. A pokud chce člověk jet skutečně špičku a chce být nejlepší, už jsme říkali, že je to velice fyzicky náročné, jak často se musí trénovat, protože tam jsme třeba viděli teď v tom záběru, kdy ta kamera zabírala jezdce, takže na ruce je to, jak se říká, skutečně nářez, to musí bolet, ty ruce musí pálit, protože udržet to v téhle rychlosti, takhle těžký stroj. Ruce, ramena, tam jde o to, že nedržíte ani tak stroj, držíte vlastní energii, vlastní tělo na tom stroji, jo? Takže tam, když jde třeba najíždí do boje, tak jako najíždí teďko, našla by mu tam příčná vlna, tak se stane, že vlastně ten skútr jde jakoby do takového aquaplidingu, dá se říct, a může se seknout o hranu vlny, kdy vlastně vás to potom katapultuje ze skútra ven, takže jste neustálem napětí a držíte se vlastně zarytý kolenama i rukama do toho skútru, aby vás vlastní kinetická energie z toho nevysadila. Jo, takže neskutečně, je to na ramena, na ruce, na paže, na břicho. Je to neskutečně,
říkám, stojkaři jsou trošku na tom teda hůř, jako, ale co se týče disciplíny hydrocross, ale samozřejmě ani na tom sedáku to není procházka Růžovou zahradou. Ale jestli na vodních skutrech určitě musí chodit do posilovny. Jo, určitě. Za to by to nešlo. Jsou nějaké speciální cviky, třeba ve Formule 1, když vidíme piloty Formule 1, tak ty jejich krky jsou obrovské, protože speciálně cvičí na krk. Jsou nějaké cviky speciálně třeba určené pro jezdce na vodních skutrech? No, nevím, jestli by bylo něco speciálně určené, ale cvičí kluci ramena, ruce, klikujou a mačkají takové různé gumové kroužky a takový to kolem těch rukou, takže hodně samozřejmě na ruce. No. A obešlo se to tady a bez zranění, všechno se odjelo naprosto v pohodě. A chtěl jsem se zeptat, jak dochází často k nějakým kolizím, k nějakým haváriím. Tady to vypadalo poměrně hladce, že se všichni vlastně po tom startu dostali do té první boje. Jak ty, kolik jsi viděl třeba nějakých nebezpečných karambolů, dostal jsi se do nějakého? Tak já osobně ne, takový ty ťukance někde na boje, ty samozřejmě přicházejí s těma závodama, když ty jezdci nechtějí ztratit pozici, tak potom je to vlastně víceméně o té hlavě a o tom, jestli jeden nebo druhý ustoupí, jo. Takže takový ty ťukanečky do boku, to samozřejmě k těm závodům patří, ale takový ty větší kolize ani tak ne, protože ty jezdci jsou zkušení, potom když je dobrá organizace a jsou tady maršálové na vodě, kteří hnedka označí vlastně praporkem nebezpečí, takže ty jezdci si dávají pozor, takže nechci říct, že ke zraněním nedochází, ale je to zřídka, je to opravdu spíš nějaká souhra nešťastných náhod. Tady si ještě jednou můžete samozřejmě prohlédnout studii té jízdy na stojce. Tyhle ty průjezdy kolem těch bojek, to je skutečně nádherná věc. Je to lahutka, vidíte, jak celé tělo pracuje, jak si jezdec přešlapává. Jsou chvíle, kdy má nohy vepředu, zadní levou nohu dává dozadu a přestupuje si, přenáší váhu, vlastně vyklání tělo mimo osu toho vodního skutru ven, aby mohla jakoby co nejefektivnější a nejrychleji zatočit. Jako traťoví maršálové tady byli jezdci z Německa, v čele právě s Heinerem a Rainerem. Určitě jim patří velký dík, protože já jsem sledoval tu jejich práci a skutečně je to velice důležité, aby na vodě byli, protože jezdci, když třeba se řítí do cíle, tak jen těžko registrují tu vlajku, kterou má hlavní rozhodčí v ruce. A pokud je nějaké nebezpečí, ta žlutá vlajka skutečně někdy to vůbec nezaregistruje a vidí to až právě od toho traťového maršála, který je na vodě. Tak, ty traťoví maršálové jsou velice důležití. Já bych teď navázal na takovou věc, že v té staré pravdě, kdy se říká, že každá špatná věc je pro něco dobrá, tak vzhledem k tomu, že teda česká legislativa tady nepovoluje jízdu na vodních skútrů a postavila vlastně tady ten sport a rekreaci do období středověku, palte čarodejnice, tak díky nim my jsme vlastně poznali tyhle lidi, kdy jsme vlastně se vodníma skútrama začali jezdit na krásný jezera v oblasti Lausitz v Německu a tam tady ta partička působí. Takže de facto víceméně tady tu partičku jsme si přivezli z Německa, tam jsme se s nima poznali a poznali jsme se jenom díky tomu, že v podstatě tady nebylo kde jezdit. Takže i z této negativní zkušenosti situace jsme aspoň něco vytěžili. Miroslav Dražil, prezident České sportovní asociace vodních skútrů, už o tom mluvil v tom rozhovoru, jak těžké to má tenhle ten sport v České republice. Ty jsi se k tomu taky vyjadřoval, když jsme spolu vlastně mluvili ještě před přenosem. A říkal si, že to je skutečně velký paradox, že můžete si tady koupit vodní skútr, ale prostě nemůžete nikde jezdit. To je, dá se říct, Česká republika je skutečně výjimkou, protože v Evropské unii tohle to neexistuje. Ano. Takže co s tím? Ten boj asi neustále pokračuje. A právě vy jako členové té České sportovní asociace vodních skútrů neustále, co jsem se tady doslechl, neustále bojujete za to, aby to alespoň částečně někde bylo povolené. Ano, ano. Bojujeme za to samozřejmě, protože nám nepřijde logický, aby v podstatě v demokratické zemi bylo bráněno rekreace a sportu a tato je rekreace, je to sport a když se věcem dají pravidla a řád, tak musí fungovat. A samozřejmě postrádá logiku věci vůbec celá ta záležitost, že vlastně potažmo stát, který vám vydá lodní osvědčení od plavidla, vy splníte veškeré zákonné povinnosti, které jako občan máte, to znamená, musíte vlastnit vůdce malého plavidla, řidičák, jakýsi řidičák na to plavidlo, máte zpytovaný od státu, že to plavidlo vlastně může fungovat na té vodě, tím vám vydá to lodní osvědčení, jakoby techničák od auta, tak potom ale nenabídne stát žádnou vodní plochu, která by byla regulovaná, dozorovaná státem. Takže vlastně v podstatě není kde jezdit. Takže já bych řekl, že ani tak není to jakoby špatná situace, jako je to protiústavní, bych i řekl. Takže
snad doufáme, že někdo někdy dostane rozum a že se to napraví, tak jako věci jdou dopředu, je to vidět i na těchto závodech, který ještě nedávno, kdyby vám někdo před rokem říkal, že tady budou takhle krásný závody, které budou přenášet tady televize Metropol, tak bych tomu ani nevěřil. A Sport 5 samozřejmě. Tak a tak, děkuju za doplnění. Takže je to krok dopředu a myslím si, že ta doba jakoby už dneska tomu napovídá, mělo by to tak být, mělo by to být přirozený, neměli bychom z toho dělat žádný negativní zkrátka úsudky. Samozřejmě to, že může dojít ke zranění nebo k něčemu takovému, to může jako u každého motoristického sportu, nicméně sami jsme dneska viděli, pokud to technické zabezpečení je tak dobré a je vidět, že i organizátoři, kteří to tady vlastně zajišťovali dneska, tak se domluvili se zkušeným týmem profesionálů z Německa, byli svolní přijet a dá se to zajistit opravdu, aby všechno fungovalo a prošlo bez nějakých problémů. Určitě pořadatelům patří a velký dík. Já jsem vlastně byl svědkem toho, jak se to všechno dávalo dohromady a musím říct, že to je provedené všechno na velice profesionální úrovni. Už ta trať, jak byla postavená, vytyčená a všechno perfektní, závodníci si to pochvalují a samozřejmě jenom dobře. Akorát si myslím, že je velká škoda a tím, že se tady nedá jezdit, tak vlastně přicházíme o spoustu lidí, kteří by si ten skútr koupili a někdo samozřejmě by na tom byl určitě talentovaný a tak dále, mohl by konkurovat ve světě, v Evropě samozřejmě a tak dále. Takže teď tady vlastně chybí podle mého názoru nějaká taková generace jezdců, kteří by se do toho zapálili, protože prostě nemají kde jezdit. Je to velká škoda, samozřejmě teď budu mluvit i k nepříznivcům toho sportu, ty řeknu, no tak tady nebudeme mít dva jezdce, no a co, tak na vodním skútru přijdeme o to, ale je vůbec jakoby škoda přijít vůbec o takovou krásnou věc, jako je ta rekreace na té vodě, i ten sport samozřejmě, který k tomu patří a já si myslím, že v této zemi vůbec bylo paradoxně odsouhlasených takových zákonů, který, ať se to týče, nebudu to rozbírat, ani nechci se vrtat nějak teď do politiky, ale samozřejmě může se týkat od drogy, uvolňování drog a tady jde o rekreaci a sport a je to takhle potlačovaný, takže je to každopádně škoda. Když už si ale koupím vodní skútr, ty jsi hovořil o tom, že se jezdí, na vody někde kolem Lauzice, závodit nebo trénovat, dá se říct, jaká jsou další místa, kam se dá s vodním skutrem zajet. My samozřejmě mezi tím sledujeme výsledky toho dnešního dne. Tady vidíte tu kategorii junior Skištok, na prvním místě tedy Tomáš Havlín, 120 bodů plný a bodový zisk, pak Michal Nedvěd, Lukáš Nedvěd a Denisa Dražilová. Takže kam kromě Drážďan a Lauzice? Tak samozřejmě dá se jezdit kousek za Vídní, je to na dálnici A1, jmenuje se to myslím race, A1 Ring Race, nějak tak, dá se to dohledat určitě na netu, tam je uměle vytvořený bazén. Ano, tady ještě se podíváme na výsledky, co nás samozřejmě hodně zajímáte. A nejprestižnější kategorie, tam už jsme také říkali, že jasný vítězem Georgi Kasa a plný bodový zisk, takže tam také nebylo pochyb o tom, kdo vyhraje tuhle tu nejprestižnější disciplínu. A vidíte na jeho kontě 120 bodů. Rainer Aidner, který závodil, tak vypadá to, jel mimo soutěž, musíme to říct, takže v těch oficiálních výsledcích ho neuvidíte, ale každopádně postaral se o to, že ten závod té nejprestižnější kategorie byl velice povedený. Byl krásně okořeněn, no jasný, tak Rainer je zkušený závodník, takže ten se o to postará. No. Když se ještě vrátíme k tomu, kam vjet se skútrem, jak to vypadá, když se člověk rozhodne vjet třeba na moře? Můžete na moře, můžete v podstatě kamkoliv od nás. Jezdí se do Polska, na Otmuchovský jezera se dá jezdit se skútrem, dá se jezdit na Slovensko, dá se jezdit do Německa, v Rakousku jsou taky plochy, kde se dá jezdit, takže v podstatě do těch okolních států se dá jezdit všude a když to člověk chce používat jenom na rekreaci, tak může vyrazit k moři s tím, není problém, tam to zase samozřejmě podbíhá nějakým zákonným podmínkám, musíte mít řidičák, musíte mít techničák od skútru, musíte si zaplatit povinný ručení k tomu, známku a tak, takže samozřejmě má to svý, jak jsem řekl, pravidla. Ty pravidla, kdyby se udělaly tady v České republice, tak by to šlo provozovat i tady. Tady není čeho se bát. Viděli jsme poháry, čekáme samozřejmě ještě na vyhlášení vítězů, podíváme se do tváří těch nejlepších, samozřejmě v těch závodech jsou ukryté pod helmami a pod brýlemi,
Když už jsme se dostali teď do zahraničí, tak se zeptám, kde je největší popularita vodních skutrů. A také, když jsem se tady vyptával, tak samozřejmě je to určitě samozřejmě v Americe, ale tou destinací, kde momentálně, jak se říká, vodní skutry skutečně frčí, tak to je prý Thajsko. Thajsko, ano. Tak ty thajský šampionáty, ty jsou opravdu dělané s velkou pompézností a je tam nástup všech generálů a oficialit a stuhy a koberce a opravdu ty tím žijou, dávají tomu všechno a tam člověk, když opravdu přijede, tak si myslí, že tam je korunování prince, jo. Takže to má opravdu atmosféru, jsou tam týmy, který dávají bundy a vlajky a opravdu je to ze vším všude, tam se fakt na tom nešetří, je to možná taky hozený trošku tím, že Thajsko je království a mají to tam ty lidi trošku jinak, samozřejmě je tam odvíjený od náboženství, od buddhismu a je to tam, ten národ je zkrátka usmívavý, neexistuje tam problém a ta nálada celkově je úplně někde jinde, to je grandiozní záležitost. Teď v záběru ten muž v klobouku, to by měl být Ivo Grman, hlavní rozhodčí, ten, když mi vyprávěl právě o závodech v Thajsku, tak říkal, že tam dokonce poháry přišla předávat thajská princezna. Ano. Až tak si to skutečně v Thajsku považují a také se říká, že i ty prize money za vítězství jsou v Thajsku největší. Ano, jsou, no, jsou. Tam opravdu ty jezdce odměňují a zase se zmíním zpátky k Jerrymu, který dorazil na závody tenkrát do Thajska a zbyla na něj tam kategorie mezi profíkama, tak se do ní přihlásil a dojezdil třetí místo, takže mu to tam ten výdělek pokryl aspoň ty náklady na tu dopravu toho vodního skutera na nějaký palivo, takže je to příjemný aspoň tak. Jak vidíš ty budoucnost vodních skutrů, hovoří se také o tom, nebo my jsme spolu o tom hovořili, že by třeba vodní skutry se mohly dostat do X Games, což jsou samozřejmě hry extrémních sportů a já si myslím, že tohle, co jsme tady dnes viděli, že je to plné adrenalinu a že je to přesně disciplína, která do těch X Games určitě patří. Určitě, no, tak jako samozřejmě se o tom uvažuje, asi by tam tato disciplína jim měla patřit, si myslím, protože divácky je to zajímavý, samozřejmě i v minulých dobách byly takové záležitosti, že se jeli závody v halách a bylo to docela zajímavý, akorát, že samozřejmě se vracím zase trošku zpátky do doby dvou taktů, kdy ty stroje byly menší a neměly takový výkon. Dneska jakoby si neumím představit třeba ty GPčka zavřít do haly, to by asi nešlo, ale samozřejmě na X Games by to určitě mělo patřit, tam je trošku problém, samozřejmě se tam laboruje s tím, že dneska ty dvě skupiny, ta skupina těch stojek a těch sedáků se trošku rozdělují z toho směru, že tady, jak vidíme v Davli, tak ta trať nám posloužila jedna, protože ani ta řeka nám v podstatě neumožňuje větší prostor, jo? Ale ty GPčka na světové úrovni tu trať potřebují trošku větší a rychlejší, protože potřebují větší prostor. Tady ta trať, která tady je, tak je vhodná na ty takzvané stojky, na hydrocross. Ale zkrátka se tam jedná o to, že ta jedna dráha by nemusela do budoucna vyhovovat oběma disciplínám. Když už si do toho zabřednul, chci se zeptat, jsou jezdci, kteří dokáží kombinovat obě dvě ty kategorie, to znamená sedáky i stojky? Jsou, jasný. Ze světa třeba zmíním McLuggage, to je člověk, který jezdí světou. Já jenom tady vyhlášení výsledku kategorií, které jsme neviděli a bohužel jsme je ještě nedostali k dispozici, takže samozřejmě to jsou věci, které jsme dnes neviděli. Run about beginners, to je kategorie, kterou právě teď pořadatelé vyhlašují, takže se ještě vrátíme k tomu, co jsem se ptal. Tady můžu jenom jako komentovat první místo Standa Hácha, co vím z hlavy. Druhé místo Kudrna. A Honza Mater, ano. Takže Standa Hácha patří k těm taky starším harcovníkům, když jsem s ním jezdíval na dvou taktech, ten taky jezdí dlouho, je to zkušený jezdec. Je to zkušený jezdec, dneska jezdí na čtyřtaktu, na vodním skútru typu sedačka, který nemá žádné úpravy, je to v podstatě sériový stav a ten tomu zůstal věrný a jezdí si takovou rekreační třídu. Takže to byly Runabout Stock Beginners kategorie, kterou jsme v přímém přenosu neviděli.
A za malou chvilku bychom měli vidět tři nejlepší z kategorie Skištok. Nádherné poháry. Ano, je to tak, Skištok. Michal Prokop. A třetí místo, znovu to půjde od toho bronzového stupínku až k tomu prvnímu místu. Michal Prokop nepatří k žádným jezdcům, který by byli zkušení a to, a šel to vyloženě vyzkoušet na ty závody, tak je vidět, jezdí často teda, ale jezdí rekreačně, musím říct, nezúčastňuje se nějakých větších závodů nebo vůbec závodů, takže je vidět, že člověk, když se tomu věnuje, tak dokáže i něco ujezdit. Druhý Tomáš Havlín. A Lukáš Binár, první místo. Tomáš Havlín, už jsme o něm hovořili, ano. Teprve 15 let. Je to asi, myslím si, nejmladší z těch závodníků, který tady jel v této třídě. Tak taťka ho k tomu taky přivedl, tak je vidět, že pod dobrým vedením se dá získat tady krásný pohár a krásné místo a má to výsledky. Ale Tomáš Havlín skutečně tento tady měl nabité, střídal jeden závod za druhým, takže dnes se mu určitě bude dobře usínat. No určitě, taťka bude mít radost. No a následovat by měla další kategorie, tedy samozřejmě vyhlášení, to by měla být kategorie Runabout Stock, pak ještě samozřejmě Runabout dvoutakty a pak čtyři disciplíny, které jsme viděli už v přímém přenosu, tedy Junior Ski Stock, Freestyle, Ski Open a Runabout Open. Mario Lamy, třetí místo, Runabout Stock, také už jsme o něm hovořili, Slovák, který je známý tím, že velmi dobře ladí a vodní skútry. Tomáš Pázler na druhém místě a na prvním George Kasa, to znamená Georgi Kasa, hned dvě vítězství tady. Samozřejmě viděli jsme ho pak v té nejprestižnější kategorii, teď měl trošku problémy a vystoupat na nejvyšší stupínek. Tady se diváci můžou prohlídnout, protože kolikrát je pro ně ten jezdec utajený v té helmě a je to pro ně taková velká neznámá, říká si, jak ten člověk vypadá, takže tady si to můžou vychutnat aspoň. No. Ale všichni tři urostlí, skutečně vidět, že když se na tom vodním skutru držíte, tak potřebujete mít sílu, že ten skutr by vám jinak odpálil pod tělem. Tak, je pravdou, že ti, co to zkoušeli, třeba šli do takových prvních závodů, že kolikrát podrobnala i fyzička, že to nedali krátka kvůli fyzičce, takže třeba buď skončili, buď to vzdal někdo, nebo dojezdil někde na posledním místě, takže ta fyzička je opravdu důležitá u toho. Takže tohle jsou tři nejlepší z kategorie Runabout Stock. Teď tady budeme mít kategorii Runabout dvoutakty. Ty jsi právě na těch dvoutaktech jezdil. Ano, to je ještě moje třída, no. V té době ještě čtyřtakty nebyly. Andreas Kubacký, Slovák na třetí pozici. Na druhém místě skončil Petr Šimek. Petr Šimek druhý. Tam jste mohli vidět v tom celkovém záběru celou tu trať právě z té kamery, která je umístěna tady v Davli na mostě. Petr Šimek, starý harcovník, taky ten má za sebou, ten jezdí 20 let pomalu závody, takže dobrý, velice zkušený závodník a ten tomu svýmu stroji zůstal věrný od té doby, v podstatě proto tady vidíme třídu dvoutaktů, ta už se dneska není až tak častá, nejezdí se, protože ty dvoutakty už se ani nevyrábí, takže jsou to většinou takový ty speciály, co lidi držej z nějakého takového svého hecu a takových těch osobních pohnutek ještě v hromadě v kupě a pořád jich je dost, tak se ta třída pořád jezdí. No a Mario Lamy na první pozici. Ten, když jsem přijel, tak skutečně musel mít za svým vozem zapřeženo hned několik skutů. Jo, Mario je dobrý. Takže tohle je kategorie Runabout dvoutaktů. A na nejvyšším stupínku Slovák Mario Lamy. Viděli jsme ho na vodě tady s číslem 46. Viděli jsme ho jak na dvoutaktu, tak i na čtyřtaktu. Jezdil ve obou kategoriích, ano. No jak to vypadá vůbec s ženami ve vodních skutrech? Viděli jsme tady Denisu Dražilovou, ano. Bohužel měla smůlu v té rozjíždce, kterou jsme viděli právě v přímém přenosu, protože nevím, jestli to byl třeba technický problém, nebo tam byla chyba, každopádně nedojela tu druhou rozjíždku, ale velká odvaha. A jak to vůbec vypadá s ženami?
Ženy moc nejezdí, nebo aspoň zatím u nás nejezdí. Samozřejmě se dostáváme se k tomu problému na začátku, co jsme zmiňovali, nejsou tady vodní plochy, nejsou a ty ženy v tomhle směru potřebují trošku takový vedení, potřebují partnera, který k tomu jakoby přilne, který je k tomu veme. Takže věřím tomu, že když se dívám venku ve světě, vůbec nebo nebudu říkat ve světě, ale v zahraničí tady sousedů v Německu, v Rakousku, tak tam to má velkou popularitu u žen, ale u nás zatím asi ne, protože ty podmínky nejsou tomu tak dobrý, tak nakloněný. No. Zase narážíme na tu věc, že prostě je velká škoda, že se tady v České republice nedá na vodním skutru jezdit. Tady tři nejlepší z té kategorie junior Skištok, dva bráchové teď na stupních vítězů, Lukáš Nedvěd a Michal Nedvěd. Lukáš Nedvěd na třetí pozici, Michal Nedvěd na druhé a na nejvyšší stupínek vystoupil 15-letý Tomáš Havlín. Ano, opět Tomáš Havlín, jak jsme říkali, další kategorii, kterou jel, takže ten dneska bude spát jak dudek. Jejich tátu jsme, bratři Nedvědi, jejich tátu jsme viděli v tom freestylu, kde jsme ho zmiňovali, kde jezdil Robert Nedvěd, jejich taťka, který je k tomu přived. Takže bratři Nedvědi nejenom v country, v hudbě, ale tak, také ve vodních skutrech. Ano, máme tady třeba možná budoucí šampiony. No a teď bychom právě měli vidět jejich tátu, protože nás čeká vyhlášení, tedy pokud to půjde podle toho programu a podle scénáře, tak bychom měli vidět vyhlášení té kategorie freestyle, kde na nejvyšší stupínek by měl vystoupit Jaroslav Tyrner alias Jerry. Robert Nedvěd by tam měl být také a samozřejmě také Michal Pešout, kterého jste mohli sledovat v tom rozhovoru v přímém přenosu. Jak už jsme říkali, jeden z těch nejstarších, který ještě skáče. Ano. Backflip. Ano. Tam nejde o to, že to jenom skáče, ale backflip je poměrně nová disciplína, takže on se to i poměrně přednedávnem naučil v těch letech, takže není to o tom, že by to skákal 10 let a vydrželo mu to doteď. No, Michal Pešout už jde na ten bronzový stupínek i se svojí dcerkou. Ano, Robert Nedvěd a druhé místo. Ceny předává... A velká neznámá, kdo bude na prvním. Ceny předává prezident České sportovní asociace vodních skútrů Miroslav Dražil. Ano, teď to slyšíte i od moderátora dnešního odpoledne. Tady byl Roman Jedlička, který teď vyhlašuje toho nejlepšího. Jaroslav Tyrner alias Jerry a jde na první místo. Skutečně nám předvedl parádní jízdu a myslím si, že diváky a to jejich vystoupení, především to vystoupení Jerryho hodně bavilo. On tady bavil skutečně už v pátek a rozhodčí říkali, že ho vlastně nemohli dostat z vody. No, on je narozený teda ve znamení ryba a diváci si ho budou chtít vědět některé kousky, jak už jsme zmiňovali, protože ty skutry šly technicky tak dopředu, že některé triky už nejdou vidět, jako nebo nejdou dělat na těch skutrech, který dneska mají. Ale když budou trošku, když se dovtípějí a podívají se na jeho stránky nebo na jeho videa, když si do toho hledají na YouTube třeba, tak tam těch triků má víc ještě na těch starších strojích, kde jezdil, a v podstatě, který mu umožňovali dělat ty triky, které už dneska nejde udělat na tom, co on má, takže tam se můžou opravdu podívat na celou tu jeho kariéru, jak šel nahoru a co všechno dělal, co dneska nedělá, takže stojí to za to. Cenu teď dostává Martin Soukup, jeden z rozhodčích. Ano. Cena fair play. Ano, to je ten muž s bílou čepicí. A musím říct, že je to člověk, který se tady jako první vykoupal ve Vltavě, když vlastně se to tady všechno připravovalo, protože tady bylo potřeba samozřejmě udělat spousta věcí, mimo jiné připravit to startovací zařízení, takže někdo musel do vody a byl to právě Martin Soukup. Martin Soukup, velice obětavá osoba, chtěl bych jenom k němu říct, že to je bývalý hydrokrosář, ještě minulý rok jezdil na hydrokrosu, jezdil na Hydrospacey jako značka skútru Hydrospace, čtyřtakty a kvůli zdravotním problémům ze záda a toho musel nechat, jo? Takže je to i závodník bývalý, jezdil hydrokros, není to jenom rozhodčí, nebo jakou že to funkci teď tady zastával, nevím přesně. A navíc jsme ho tady mohli vidět také, když ho traťoví maršálové svezli na tom vozíku za skútrem, i tak tady vrázdil Vltavu. Teď vyhlášení kategorie Ski Open. No a teď trochu
A na prvním místě v této kategorii je hned dva závodníci, kteří se o to podělili. Už jsme o tom hovořili. Tak nakonec změna. Tam samozřejmě stejně bodů měli Tomáš Havlín a Gábor Sabo. A na první místečko by měl vystoupit ten, který byl lepší ve druhé rozjížce, a tím byl Gábor Sabo. Jak je to právě, když dojde k té rovnosti bodů? Je to na pořadateli? Je to na pořadateli v podstatě, no ano. Je to na pořadateli a na druhém místě tedy Tomáš Havlín. Každopádně platí to, že má stejně bodů jako a následně pak vítězný Gábor Sabo. No. Takže Tomáš Havlín dnes už po několikáté na stupních vítězů. Skutečně měl tady velký zápřah, zvládl několik kategorií. No a na první pozici Gábor Sabo, jezdec Maďarska, jezdec, který jezdí s vodním skútrem Kawasaki. Chci říct k těm Maďarům, Maďaři to mají taky takový jak národní sport, tam jsou velký týmy, silný týmy, pořádali ještě dřív v těch dobách, já nevím, těch 90. let a 2000 ještě přelom, tak pořádali seriál, který se jezdil, ještě jeden díl seriálu se vlastně jezdil v České republice, pak o to ustoupili, asi se taky zase stáhli jenom do toho Maďarska, ale to jsou velký nadšenci, velký. Tak na Balatonu jezdí se, na Balatonu? Nevím, jestli se tam může, to nevím, nechci podávat nějaký zkreslený informace, ale je to opravdu národ, který tím žije, těma vodníma skutrama, je to i divácky sledovaný hodně a opravdu ty týmy tam podle toho jsou to velice druční lidi a mají to fakt vždycky ty závody moc pěkný. Nejlepší důkaz toho, co říkáš, je to, že teď bude samozřejmě vyhlášení té nejprestižnější kategorie, kterou vyhrál také samozřejmě Maďar, Georgi Kasa. Takže to je důkaz toho, že skutečně Maďaři tenhle sport mají také velice rádi a ve startovní listině vlastně všech těch kategorií jich tady bylo skutečně dost a dost. No. Možná druhé největší zastoupení po našich. Mario Lamy. Tohle je samozřejmě Georgi Kasa, kterého teď sledujete v těch zpomalených záběrech. Na třetím místě ale Mario Lamy. Tak nakonec Rainer Aidner, přestože to vypadalo, že měl jet mimo soutěž, tak nakonec oficiálně na druhém místě, i když jsme ho vlastně v tom grafickém přehledu neviděli na druhé pozici, tak nakonec je to trošku jinak, ale myslím si, že to není úplně podstatné. Rainer Aidner, skutečně ten si to tady také odpracoval, protože, jak jsem říkal, no, byl tady vlastně šéfem těch traťových maršálů. No a na první pozici Georgi Kasa, už jsme ho viděli na nejvyšším stupínku, ten si to tady v Davli také pořádně užil. Tady vidíte aspoň, jak sport spojuje ty lidi, že není problém německého týmu, který přijede sem uspořádat nebo pomoct uspořádat závody vodních skútrů, že jsou to nadšenci, pomáháme si a zkrátka nelitujou té cesty sem a toho volného času a přijede si zazávodit, i když šel do toho, že nebude bodovaný a nakonec je to pro ně krásná odměna, takže jako klobouk dolů, jsou to fajn kluci a děkuji jim za tu spolupráci. Pravda je, že když já jsem tady byl vlastně v pátek, když už jsem tady nasával tu atmosféru, tak musím říct, že to je skutečně paráda, že ty lidi si velice pomáhají, že to je skvělá skupina lidí. To je od nás všechno, viděli jsme možná nejlepší pozvánku na to, abychom v budoucnu viděli třeba další přímý přenos z vodní skutru, protože to byla parádní podívaná. Takže děkujeme za pozornost, od mikrofonu se s vámi loučí Radek Macháček a Roman Ernest. Tohle bylo Mezinárodní mistrovství České republiky vodních skutrů z Davle. Doufejme, že v budoucnu uvidíme víc takových přímých přenosů, protože jedním slovem to byla velká paráda. Takže díky za pozornost a nashledanou. Nashledanou. Tento pořad vám přinesl Xerox.